Každý v sobě máme nějaký dar, nějaké nadání, nějakou schopnost, v které jsme lepší než ostatní. A pokud tady ten dar budeme využívat a rozvíjet, tak dosáhneme velkých výsledků. Může se jednat o nadání na skládání hudby, malování, vaření, nebo třeba logické myšlení, nebo schopnost empatie, schopnost vycházet s lidmi a tak dále. A někteří lidé, kteří toto třeba nadání nemají, co máme my, tak musí vynaložit obrovské množství energie, aby dosáhli stejných výsledků jako my. Proto je dobré objevit ten svůj dar, to své nadání a rozvíjet ho. A díky tomu náš život bude lepší. A možná budeme i spokojenější.